Zdravím vás, milovaného Lipna. Lipno nad Vltavou poskytuje turistický komfort té nejvyšší úrovně a zázemí pro celoroční zimní letní radovánky. Proto si to lidé kupují byty k pronájmu, k bydlení nebo rekreaci. Já vám dnes představím dům se třemi samostatnými byty, vše po kompletní rekonstrukci. Pojďme se na něj podívat. Dům se nachází ve slepé uličce, odkud se už jen pěšky dostanete k Lipenskému jezeru. V pěší vzdálenosti je samotné centrum obce s obchody, kavárnami a restauracemi. V každém podlaží domu je jeden byt a každý byt má něco do sebe. Přízemní byt se pyšní vzdušným obývacím prostorem s původními kachlovými kamny, které dodají právě to příjemné teplo domova nejenom v zimě. Ložnice má severní orientaci, ideální na spaní. Koupelna je se sprchovým koutem a kuchyni si můžete vybrat přesně podle svých představ. Třípokojový byt v prvním patře zaujme dřevěnou podlahou, které dodávají tu správnou pohodovou atmosféru. A navíc dvě místnosti mají vstup na balkón. Vkusná koupelna s vanou a přípravu pro kuchyňský kout dávají prostor pro nové majitele zařídit si to, jak oni potřebují. Byt v posledním, druhém patře svou dispozicí a použitými materiály kopíruje byt pod ním a může se pyšnit nejvyšším výhledem. Tímto domem získáte využití 3 v 1 k bydlení, rekreování či pronajímání. Zavolejte nebo napište. První krůček je na vás. S tím ostatním vám pomohu.